Zdravím vás, přátelé, vítám vás na dnešním trading roomu na c Traderu. A možná se divíte, že teď tu vidíte někoho jiného než Aleše. Nicméně, kdo z vás sledoval minule a byl trošku pozorný, tak jsme se, tak jsme se bavili, že v tomto kvartálu budeme vlastně navazovat na obchodování na c Traderu i takto s hostama, to znamená i s dalšíma kolegama. Takže, aby to i pro vás bylo uh, vlastně zajímavý, tak uh, jsme se rozhodli, že uděláme občas takovou střídačku. To znamená, uh, ale že určitě budete výdat občas i nadále, ale občas se tady takto potkáte i se mnou. Moje jméno je Pepa Zeman a samozřejmě potka, potkáte uh, i další kolegy. Uh, dokonce poznáte i nějaké nové, ale samozřejmě nebudu teďkom <laughs> předbíhat. Nebudu, nebudu dělat spoilery, a určitě se můžete těšit na tento nový formát obchodování na C traderu. Takže pojďme na to, uděláme nějaké rychlé představení a pak vám ukážu vlastně svůj systém, co dělám na C Traderu. Tak kdo mě ještě nezná, tak moje jméno je Pepa Zeman. Věnuju se obchodování a vlastně investování od roku 2015. Takže těmto dvou činnostem jsem se začal věnovat nějak zároveň, právě před nějakými osmi lety. Tady v Parplu hlavně pomáhám klientům s rozvojem tradingu, primárně s psychologií tradingu nebo s budováním obchodních strategií a podobně. A vlastně minule, kdo z vás sledoval, tak už jste mě s Alešem Hálou viděli, takže pokud by vás něco zajímalo i dneska k psychologii. Víte, že třeba s něčím bojujete, nebo je něco, co vás třeba delší dobu v tradingu trápí, tak mi určitě můžete napsat komentář a budu určitě rád. Tak, zdravím Petro, zdravíčko Gabrieli, super, tak je vás tady dneska spousta, tak to vidím určitě rád. Co se týká mého obchodování, tak tady máme intraday neboli spíš i scalp na C-Traderu. Já bych se přiznal, tak mě je úplně nejbližší swingové obchodování, což možná někteří z vás jste mě už viděli na YouTube, když vydávám svoje pondělní tradingové analýzy. Mám vlastně strategii, která pracuje s time frame má, takzvaná Timeframe trading strategie, tak nevím, náhodou možná někdo třeba zná, tak se můžete podělit do dokumentu, jestli už někdo to natoukal. Kdyby ne, tak určitě můžete mrknout na YouTube a vždycky vlastně každý pondělí posílám mi článek na portál FX Street, kde právě dělám analýzu timeframů z právě z toho vyššího, z těch vyšších časových rámců. Takže někdy od týdenního až po hajdničkový, ale nebojte se, dneska nic takového dělat nebudeme, protože by to samozřejmě nebyla taková zábava. <laughs> Takže dneska dobrý den, pane Ivane, a zdravím. A panelu, panelu bude taky dobrý den. Tak dneska se podíváme spíše na nižší časové rámce a vyzkoušíme si. Uh, respektive po delší době si vyzkouším já, uh, jaké to je zase uh, se vrátit k intraday a ke skapu, že abych se úplně přinal, tak uh, nesedím úplně u toho každý den. Vlastně popisoval jsem to i v té své strategii, takže uh, není úplně pro mě už teď komposní nebo běžné, uh, abych uh, dělal intraday nebo skap, tak, uh, tak, tak můžete mi když tak fandit a držet mi palce, abych to <laughs> psychicky ustál. Tak, uh, super. Tady máte na mě nějaký kontakty, jak jsem zmiňoval, e-mail jozemanpurpletrading.com, případně mě můžete sledovat třeba na Instagramu, pokud máte Pepa Trader. Tak, tam občas dávám i nějaký vzdělávací, vzdělávací obsah, takže kdyby vás to zajímalo, můžete mrknout. Tak, co se týká propotradingu, já nevím, jestli zde tady někdo, kdo ještě informace k propotradingu nemá, k brokerovi, tak v propotradingu primárně STP model, vlastně co je asi nejdůležitější, tak na čem si zaobíráme nebo dáváme záležet taky právě ta exekuce a technologie, tím, že nejsme market maker, neděláme proti stranu, tak to musíme tu likviditu exekuci právě dohánět silnýma pokročilýma technologiemi, kooperaci s likvidity má, vlastně tak, jak by to správný broker měl dát, tak to je něco, na čem si zakládáme, a doufám, že i vy, co s náma obchodujete na live, tak to pozorujete. A zároveň, samozřejmě, klíčová je pro nás nějaké bezpečí, regulace a hlavně ten lidský přístup. To znamená, pro vás se snažíme dělat takto vzdělávání zdarma, takže máme tu vlastně tým odborníků, který obchoduje už dlouhá léta. Já si myslím, že i přesto, že obchoduji už nějakých 8 let, tak jsem snad člověk s nejméně zkušenost má. Máme tu, když tam úplný extrém, že jo, tak to je Jarda Tupí, který má asi 30 let, příští rok to bude 30 let, co má zkušenosti s tradingem, takže od roku 1994. A jinak tady máme spoustu skvělých kolegů, Aleše, Vaška, nově tam bude vlastně nastupovat i Adam Dulovec, toho jste určitě taky párkrát viděli, Milan Kleban, že jo, a stříbro. Že je nás, i nás skutečně hodně, všichni, všichni se už věnujeme tradingu dlouhou dobu a ceny zeme vyšší, tak každý z nás to dělá úplně jinak. Takže já doufám, že si tento model nebo tento druh, dejme tomu, užijete, že se, že se na každého, že vlastně z každého člověka načerpáte nějakou inspiraci pro váš trading, který tak můžete třeba posunout na vyšší level. Tak, abychom se, abych se dlouho nevykecával, se vám, že dělám takový další úvod, ale dlouho jsem, dlouho jsem tady na tradingu tak live nebyl. Poslední dobou spíš dělám právě ty krátké videa, tak uh, klidně, klidně uh, mi řekněte, co by bylo nějaký vaše přání představa. Můžeme to do toho uspůsobit, uh, do tohohle formátu, než se vrhneme na trading. A určitě mrkněte, jak už jsem zmiňoval, na Jardu. Máte tady QR kód, obchodování na Zdaku. Dneska si ho taky mimochodem připravil, takže pokud i vás zajímá třeba Nasdaq instrument, tak se můžeme na to mrknout uh, z toho mýho time frame pohledu na těch nižších časových rámcích. Takže každý pondělí Jarda. Úterky, úterky jsou zasvěceny obchodování a vlastně na Trading Roomu. Teď budeme mít trošku formát. Vašek samozřejmě bude nadále s náma obchodovat, ale teď řeší nějaké osobní záležitosti, takže opět i ty úterky se prostřídáme, takže to bude formát Trading Room Plus, takže se určitě taky můžete těšit. A co je samozřejmě velmi zajímavé, tak to úterý zároveň máme i fundamenty s Jardou Tupým a Petrem Lajskem. Teď tam teda Petra zastupuju, protože je nějakou dobu ve Větnamu. Takže kdyby vás zajímalo, jaké jsou příležitosti aktuální na trzích, tak můžete mrknout na fundamenty. Velká výhoda toho, že se účastníte live, je právě v tom, že můžete právě komentovat, že můžete psát do chatu. Já sám třeba, když jsem koukal takhle občas, nebo když koukal nějaký formát binářů, tak jsem to měl často puštěný třeba jen tak jako kuklízení, k, uklízení, k vaření, nebo třeba kolikrát i k nějaký práci, kde se nemusím tolik soustředit. A, ale. Pořád jde o to, že my ty záznamy dáváme na YouTube, takže tady je velká výhoda toho, že se můžete přímo ptát a diskutovat právě s tím lektorem. Takže určitě ty příležitosti využívejte na všech možných webinářích, když máte prostor se takto připojit. čehož si teda samozřejmě moc vážím, že jste tady takhle live a není to jenom čistě pro vás jako záznam. Jarda pak navazuje ve Středu Daxem. Doufám, že znáte. Tady máte zase QR kód, můžete se přihlásit, pokud vás zajímá obchodování Daxu. No a scalping Sea traderů, obchodování na seed traderu, jak jsem říkal, bude mít teď nový formát, takže se můžete těšit, že se tady prostřídáme taky všichni. Takže tak. Super. Poslední, poslední ještě, co vám ukážu, tak je příručka na ropu. Teď aktuálně máme téma ropy, takže pokud vás zajímala ropa, jak obchodovat ropu, inspirovat se, můžete mrknout na příručku, můžete si naskinovat QR kód. No a zároveň vlastně to, co vám tady ukážu, tak určitě neberte, že by to bylo investiční doporučení, nedoporučuji, abyste prováděli obchody, podle mě, berte to vloženě jako edukační záležitost, jedná se tady opravdu o ukázání toho, jak já nahlížím na trhy, jakou já používám strategii, co je vlastně pro mě důležité za indikátory a podobně a má to sloužit primárně k inspirativním a k nějakým vzdělávacím účelům, jo, nikoli, nikoli jako investiční doporučení. Tak. Tolika si, tolika si tak. A už jdu na vás, Milané. Milan se ptá: Děláte si nějakou přípravu před obchodováním? A jakou, prosím? Určitě. No, minimálně, abych se úplně přiznal, tak teďkom před tím C-Traderem jsem si dělal oživení této platformy, protože kdo mě zná už nějakou delší dobu, tak ví, že já obchoduju primárně na MetaTraderu. Ale na C-Traderu občas taky zavítám, ale přesně spíš na C-Traderu řeším. V občasný krátkodobější obchody, které vám teď ukážu. protože na ten MetaTrader oproti SeaTraderu je samozřejmě zastaralější, nejenom vizuálně, ale v některých funkcích tak jako aplikace. nicméně ten svůj systém, který jsem si postavil u toho swingu, tak na tom MetaTraderu dokážu manažovat trošku lépe než tady na SeaTraderu. Na druhou stranu, ale pokud bych se rozhodl dělat tady na SeaTraderu právě spíše intraday lomeno scalping, tak ten se dá dělat tady kolikrát i líp, a já vám potom ukážu vlastně proč. Tak, a ještě se doptáváte, jestli používám MT4 nebo MT5. No, zatím u nás v Parplu máme MT4, já jsem s ní spokojený. Co se týká pětky, tak k tý jsem se zatím nedostal, takže jsem spokojený zatím se čtyřkou a tady se traderem. Tak, klidně, koukám, že ještě někdo píše, tak určitě píte. A jinak teda, jo, jinak s tou přípravou, ano, určitě, jo, jo, vždycky je potřeba, abych si udělal nějakou analýzu, což jsem já tady částečně už před udělal za vás, abychom se nezdržovali tímhle a mohli se podívat spíše do trhu. Takže na to můžeme, na to můžeme mrknout. Tak, ta moje strategie. Někdo z vás možná už mě sledoval, to znamená, je dost možný, že už jste viděli v minulosti nějakou, nějaký můj pohled na trhy, že používám takzvanou Google Sheets tabulku, já vám teď tady, doufám, že to vidíte, vám vlastně ukážu, jak to vypadá. Doufám, že to je dobře vidět. Já jsem totiž nedávno udělal změnu nastavení a aby to nevypalovalo oči, tak jsem nastavil černý pozadí a, a bílý popředí, stejně tak jako u toho C-Traderu. Jo, super, děkuju, protože asi to je vidět. No, každopádně to, že to vidíte, neznamená, že to asi jako není úplně pro vás přehledný. <laughs> já si myslím, jako, že takhle pro začátek to je možná i dost nepřehledný pro někoho, kdo to vidí poprvé, ale uh, v pořádku, já vám to, já vám vlastně popíšu, jak na toto nalížím a jak vlastně využívám tu tabulku pro můj trading. Uh, já vlastně o té tabulce mluvím nějakou dobu, uh, nebo ukazuji právě na těch swingových výhledech, takže pokud někdo se odejde další dobu, tak už mu možná tady něco jako napovídá, o co se bude jednat. Každopádně pro ty intraday účely je ta tabulka spíše už menší opěrný bod a pracuje víc právě s money managementem, což ona i u toho swingu pracuje s money managementem, ale tady u, toho, u těch rychlejších obchodů ještě mnohem víc. Tak, takhle jenom pro ukázku a hned se na to, hned se vrhneme. Tak, Honza píše, u C-Traderu jsem váhal, jestli si mám vybrat instalaci do počítače anebo webovou verzi. Vybral jsem si instalaci do počítače, ale nevím, co je vhodnější. Mohl byste mi říct nějaké výhody a nevýhody obou variant? Určitě mohlo. Já jsem taky uvažoval tím, že já mám Mac, teď jdu vlastně na Macu, Macu, Macbooku, tak mě trošičku, abych se přiznal, poslední dobou zlobí třeba i MetaTrader. A když jsem se právě teď, když jsem si oživoval ten C-Traderovský účet, tak já jsem ho předtím měl hodně na webu, protože je to krapet jednodušší. Nicméně problém byl v tom, že já jsem potřeboval pro účely této strategie nastartovat nebo restartovat pár indikátorů a nahodit si je právě do systému a ono bohužel do té webové verze to úplně nejde, jo, takže tam se musíte spokojit s pár základníma indikátorama v té webové verzi, takže za mě odpověď, Honzo, asi taková, že pokud máte nějaké indikátory, které si třeba stahujete já nevím, z internetu nebo máte od někoho, jo, potřebujete si je naimplementovat, tak by bylo lepší si dát desktopovou verzi. Pokud máte Windowsy, tak to asi takový problém nebude. Pokud máte Mac jako já, tak to už trošičku problém může být, ale vyřeší to, vyřeší to takzvaný remote desktop, to znamená, že si vytvoříte, jak tady vidíte, vlastně jinou formu nebo jinou variantu plochy. Vlastně máte vytvořený, vytvořenou jakoby umělou virtuální plochu, která pracuje vlastně s Windowsama, jo, takže já když to tady takhle stáhnu, tak i přesto, že mám Mac, už se měl udělat nic hroznýho, tak vidíte, že mám tady Windowsovský pozadí, Windowsovský věci. Jo, doufám, že jste to viděli. A tím pádem mám vlastně v Macu Windowsy. Zní to hrozně, já vím, ale <laughs> bohužel, bohužel pro některé aplikace je to nutné. No nedá se čas nic dělat. Už samozřejmě jako jsem zkoušel různé vajny a podobné věci, kdo z vás má Mac, tak asi už tuší, o čem mluvím. <laughs> ale, ale, je určitě lepší varianta tady tato. No. Klidně se doptejte ještě, jestli vás k tomu něco zajímalo. Milan se doptává, jestli si můžeme ukázat jasný příklad, jak vaše tabulka funguje asi a pak nějaký daný obchod grafu. No určitě, určitě od toho tu jsme, to si ukážeme hned. A indikátory a boty z 4 fungují v Seatraderu? No, úplně asi ne. No. <laughs> jde o to, že, jde o to, že existuje pravděpodobně nějaký konvertor, já jsem se v tom bohužel moc nehrabal, to by možná, by možná mohl třeba potom vědět Aleš, který v Seatraderu pracuje výhradně, nebo některý právě takhle z kolegů. Já s tím C traderem právě operuji spíš na těch nižších uh, timeframech a tím pádem... Uh, pokud máte nějaké, nějaké indikátory, případně roboty, co máte v 4 4 tak je možný třeba udělat Google vyhledávání, mimochodem já jsem to tak dělal. Například tady nemáte defaultně ten indikátor cikcak, takže rovnou se můžeme tím touto otázkou vklouznout do vysvětlení té mé strategie. Nemám třeba indikátor cikcak tady v C-Traderu, no tak jsem jednoduše udělal to, že jsem do Google napsal zigzag, a vyskočilo na mě pár variant, kde jsem právě mohl nainstalovat tento indikátor. Neříkám, že je úplně nejlepší nebo extrémně spolehlivý, ale pokud jsem se trošičku pohrabal v tom nastavení, tak jsem vlastně došel k tomu, že mi ukazuje víceméně to, co potřebuju vidět. Jo? Takže první věc kterou v té své strategii, když udělám teda takhle osobní a vklouznu do týmní strategie, tak první věc, kterou využívám pro to moje obchodování, tak je indikátor cikcak. Proč? Primárně proto, že mě zajímá trend, a ať už je to právě u toho swingu, který jsem zmiňoval, tak mě zajímá vlastně i u těch nižších časových rámců. Tady samozřejmě upozorňuji, že pokud chcete koupit na nižší časový já, já teď mám H1, postupně přesuneme až na M5, možná i M1 podle situace, tak v těchto timeframech, čím jdete níž, tak tím trend má většinou menší validitu a můžete očekávat vyšší šum. Jo, takže tady samozřejmě ten cikcak funguje tak, že se nepřepisuje. To znamená, když se já tady budu snižovat na M30, tak vidíte, že zůstává vlastně pořád stejný vykreslení. To je To bych si musel vloženě dát Ctrl-I. Ctrl-I je zkrátka na to, abyste se dostali do nastavení indikátorů. A v ten moment vlastně byste teprve mohli předělat, předělat nastavení toho indikátoru, aby se o tom přepisoval. Tak, super. Vladimír se ptá, nastavení Cikcak máte jaké a dalších indikátorů. A víte co, já jsem, se v tom, já jsem se v tom nějakou dobu takhle vrtal a bohužel ten cikcak, který jsem stáhl, tak, jak jsem teď zmiňoval před chviličkou, tak není úplně vyhovující, abych se přiznal. Takže to nastavení asi jako je celkem jedno, <laughs> když vám řeknu, protože ho stejně musím na každý instrument napasovat individuálně, aby vyhovoval těm podmínkám, kde je nějaký lokální high a low. Jo v té dané výseči toho timeframeu. Ale obecně, když bych měl dát info, tak na MetaTraderu používám většinou nějaký level 67. A tady na tom C-Traderu se snažím taky pohybovat kolem této tý hladiny, ale myslím, že v tomto případě jsem musel zvolit třeba 100, jo, klasickou stovku, protože když jsem měl 67, tak ten indikátor je až tak přesný, že místo, aby mi vzal tady to low, jak vidíte v levodole, tak mi vzal, já nevím, někde tady nebo tady, jo, prostě vlastně nevzal si ten kousíček dozadu a už to bylo, samozřejmě nebyl to zase takový problém, ale pro mě to bylo vizuálně nepřípustný, jo. jak jsem zvyklý, že se mi to vykreslo vždycky uh, přesně od toho, od toho vizuálního uh, low, který je tady, který vlastně tady, jak můžete vidět u aut USD. Jo, klidně se ptejte určitě dál. Jo, a zároveň, zároveň, když vlastně se snižujeme po těch časových rámcích, tak můžete vidět, že tady drží ten tvar, což vlastně v tomto případě nevadí, protože jsem na to uh, našel nebo respektive vytvořil jiný přístup, který my potom za chviličku aplikujeme tak můžeme si prosím zopakovat užití Fibov grafu děkuji, úplně, úplně mi Milane čtete členky, protože to je hned druhá věc, kterou jsem vám chtěl ukázat takže děkuji, děkuji za tady tohleto postupné vedení, jak jsem zmiňoval, tak ta strategie si dává záležet na trendech, to je asi jako nejdůležitější zpráva ode mě, abyste vlastně, není zač, jo děkuji abyste vlastně chápali princip této strategie, takže pro mě jsou důležitý trendy a v momentě, kdy mi ukazuje ten graf, nebo respektive vývoj té ceny, vlastně směr, že jo, ať už je to uptrendový nebo prostě downtrendový, tak já vstupuju vždycky jenom bez směru trendu. A to jak na odrazy, tak na průrazy podle kontextu trhu. No u toho swingu, já to mám tak automatizovaný, respektive neberte mě za slovo automatizovaný ve stylu, že by to obchodovalo za mě, není to AOS, ale ten systém, respektive ta tabulka je tak automatická, že mi vlastně automaticky dopočítává podle toho, když si zanalizuju ten trend, což vám za chvíličku ukážu, tak vlastně mi to automaticky vypočítá, kde zhruba mám mít vstup, kde zhruba mám mít stop loss a kde zhruba mám mít take profit. Jo? A tím, že vlastně se tam jedná už o desítky nebo nějaký něco přes 100 třeba pipů, většinou na stop lossy, na take profity, tak samozřejmě to už trvá delší dobu, jo? než samozřejmě záleží na instrumentu a jeho volatilitě, s tím taky počítám mimochodem, a, ale každopádně už to trvá trošku delší dobu, než ten obchod uh, se exekuje. Já doufám, že se dostaneme brzy k tomu Obchodu. Zatím, zatím spousta, spousta otázek, takže, <laughs> takže uh, pojďme, pojďme na to. Tak, uh, přesná metoda, ukážeme si rovnou, Milané. Uh, to znamená, já jsem tady našel druhý indikátor, což je uh, AutoFibo. Jak říkám, na MT4 Auto taky, uh, Auto je AutoFibo taky, takže AutoFibo je se dá dohledat i právě pro Shrider. A možná už ho tady můžete vidět, uh, že vlastně koresponduje s tou cikcak cenou. A to je právě jedno úskalí, že ono ne nekoresponduje vždycky, takže právě potřeba se občas hrabat v tom nastavení. Jo. Možná jsem na to třeba ještě prostě tolik nepřišel, protože to primárně řeším na vyšších časových rámcích, kde tolik ke změnám nedochází uh, a navíc na té 4 Každopádně je důležitý, aby cikcak, takže tady tohle ta pustá dlouhá čara, která teď na tom Australanu ukazuje uptrend, tak aby s tím korespondoval i ten fonači. Jo? Takže buď to si to můžete zakreslit manuálně, že si prostě roztáhnete od high low, klasika Fibonacci retracement, no a nebo prostě tady máte toho automatického Fibonacciho, to je pro nás blbě řečeno lenochy, který si to nechceme zakreslovat, ale samozřejmě za taková výhra to nebyla, protože jak tady vidíte, tak to nastavení indikátoru jsem opět musel měnit. Jo? Mám tady teď hodnotu 100, běžně mívám hodnotu třeba těch 67, jo? To je nějaké moje číslo, ze kterým já operuju uh, ve spou u spousty indikátorů. Jo? takže jenom tak pro, pro, info. Tak, teď jak funguje přesně ta metoda. A pojďme na to, ať odpovím Milanovi na tu otázku. Metoda funguje právě souběhem uh, těchto dvou indikátorů, to znamená, vždycky koukám, směřuje teda poslední čara, to znamená poslední cikcak, takže koukám, že je uptrend, takže vím, že budu řešit uptrendovou, uptrendový varianty. A druhá věc je ten automatický Fibonacci, takže vidím úroveň 0%, 23 pade a tak dál prostě, jo. Co mě tady zajímá, tak toho Fibonacciho. Tak, pr, tak ty nám palo, to přesně může stát u, <laughs> to se přesně může stát u těch remote disků, takže doufám, že se nám to bude dít moc často. Tak a doufám, že už se zpátky vidíte nahozený. Tak, Aktuálně tady vidíme, aktuálně tady vidíme teda, že cena se nachází v rozmezí vlastně těch 0 až 23,6% Fibonacciho. To znamená, je to v tom posledním bloku, k 0%, že jo, máte absolutní, absolutní prostě ten, kdyby ta cena byla, řekněme, tady prostě, tak víme, že prostě se jedná o to maximum a že se pravděpodobně i ten automa automatický Fibonacci může posouvat takhle výš a výš podle toho, jak se bude zvyšovat ta cena. Jo. Když máme tu cenu někde tady v tom rozmezí 0 až 23,6, tak pořád prostě víme, že to je silný, respektive jeden z nejsilnějších uptrendů A já v té mojí tabulce vyhodnocuju, když se nachází v této úrovni od 0 do 23,6, tak to vyhodnocuju v té tabulce tak, že na tom timeframeu volím nejvyšší hodnotu. Jo? Takže víme, že to byl uptrend, takže budu zadávat kladná, kladné hodnoty. A to moje rozmezí, tady když se podíváme, máme Australana, že jo, řádek C, tady Australan, víme, že jsem se koukal aktuálně na h A když se vlastně rozkliknu ten teda první řádek, ten můj výsledek, tak já pracuji tady s nějakýma s přednastavenýma sílama trendu. A ta síla trendu jede od těch 87% do minus 87%. Víte co, mohlo by to být klidně od plus 100 do minus 100, ale ono je, já jsem nastavil takovouhle jednoduchou odchylku primárně z toho důvodu, že vy i přesto, když máte absolutní, vypadá to jako absolutní uptrend, tak tam tu jistotu stejně nikdy nemáte a chcete mít vždycky pár pipů prostor pro to, abyste mohl, mohli zadat třeba čekající po. Jo, aby vám to prostě nevzalo hned za market zbytečně, když si s tím potřebujete ještě pohrát, jo. Takže nejvyšší hodnotu, kterou tady můžeme zadat, je těch 87%, jo, což je vlastně přesně, přesně jako to, co se teďkom, to, co se tady děje. Kdyby ta cena nebyla v tomto rozmezí 0 až 23,6% Fibonacciho, ale byla v rozmezí 23,6 až tady dolů k těm 38, dejme tomu plus minus, tak bychom zvolili hodnotu nižší v té tabulce, takže když to rozklikneme, tak nejvýšší je tady 87 a hned potím je 67%. Jo? A takhle vlastně jedu, takhle vlastně jedu jako postupně, postupně níž a níž jenom pro info. Ono to možná z začátku vypadá trošku komplikovaně, že tady hrajou s číslama, ale v zásadě ty čísla nemusíte nějak brát ultra vážně, jde spíš o to, jako co symbolizujou. Takže prostě čím jsme tady níž, uh, s cenou aktuální, teda na, tom, na tom, grafu v rámci toho Fibonacci retracementu, no tak tím prostě zadávám nižší a nižší úroveň. Jo? Uh, důležitá informace, uh, můžeme se maximálně vždycky dostat jenom na nulu, protože ty záporné hodnoty, tak ty platí pouze v případě downtrendu. Tak já nevím, jestli tady někde vůbec mám otevřenou nějaký graf s downtrendem, že bychom si to ukázali na downtrendu. Já tady pro vás udělal takový předvýběr a já teď koukám, že oni, všechny, jsou všechny uptrendoví. Nevím, jestli nám DAX, DAX třeba, ne, ten nám taky roste a nás tak taky. No, dobře, no, tak uh, euro taky. No, tak nevadí, tak by to prostě jako reverzně, kdybychom měli takhle downtrend. A uh, byl by tam zase ten Fibonacci, tak prostě úplně stejnou metrikou by se na to koukalo, uh, by se na to koukalo v té tabulce, jenom by se tam vyplňovaly záporný zamenka, jo, to je všechno. Dolar Švýcar asi down, tak se na to mrkne dáme si dolar švýcar, já tady mám vlastně přednastavený ten můj výběr. To je mimochodem taky super věc, že vy si můžete vytvářet ty seznamy, vy co obchodujete dlouho na Sea jak jak to víte, každopádně udělat si seznamy svých oblíbených, což já mám, že jo, ty majors, měnový páry, co jste teď viděli v té tabulce, a pak jsou tady, že jo, nějaký křížový, co mám, který sleduju, a pak nějaký indexy. Takže jste říkal, pane Vladimíre, dolar švýcar asi down, tak se mrkneme, jestli to bude, jestli to bude down. Takže dolar švýcar. Dáme si tady předlohu forexovou. Jo, a už vidíme, jo, že nám ten cikcak tady prostě nesedí, jo, takže ho budeme muset upravit. Každopádně, jo, dalo by se říct, že, dalo by se říct, že to, že to teď z tohohle pohledu ale spíš stagnuje, než že by to jako klesalo. Ono to předtím by klesalo. Když to oddálíme, jo, tak tady nám ten cikcak tak se ani nevykresluje, protože prostě teď máme nějakou range, jo? takže tady bych, tady bych to asi úplně, úplně tolik neřešil a spíš se na to podíval pak z nižšího časového rámce právě, jo, odsuď sem. Ale jo, jo, jinak jo, když vezmeme fakt ten poslední díleček z nějakého úplně nižoučkého timeframeu, tak máte pravdu, Vladimíre, je tady nějaký uh, maličkatý, maličkatý uh, downtrend, takže se na to pak můžeme i uknout. A když bude čas na konci. Tak, takže to je teda první věc, jo, takže já si takhle, já si takhle prolítnu rychle ty timeframy, tak jak vám to popisu, tak ono to samozřejmě trvá dlouho, nicméně realita je taková, že to opravdu trvá pár vteřin, když si to prolítnu. V tom c v tom c je potřeba teda upravovat, podívat se na toho automatického Fibonacci takhle z vícero, z vícero pohledů. A jak říkám, jo, v MetaTraderu, já když to překlikávám, tak se mi to nastavuje automaticky na každém timeframeu. Uh, automaticky se mi to překreslí hezky, jo, že vlastně když skočím na 30, 15, 5, tak se mi přepíše jak cik -cak, tak ten autofibo. Tady uh, je potřeba to překlikávat z pohledu, z pohledu uh, toho timeframeu v nastavení indikátoru. Jo. Takže uh, uděláme to jenom u autofibonačiho. Uh, můžeme mrknout, jak vypadá 30-minutovka, jo, tady vidíte, že vlastně se to zkrátilo, skrátilo. každopádně pořád ta cena je tady v té horní hladině, hladině mezi 0 až 23,6%, takže pořád se dá hodnotit ten 30 minutový jako uh, úplně ten nejvyšší uptrend, jo, takže proto, když se vrátím do tabulky, tak m 30 trend u Austrálie na 87% ten nejvyšší, že jo, a když bych se mrknul na 15, tak uvidíme, co to udělá. Jo, v zásadě na hraně, na hraně hodně, na hraně, ale pořád. Pořád, pořád to ještě odpovídá tomu nejvyššímu. Jo, takže zase tabulka M15 trend 87 vybráno. No a uvidíme, jestli to bude i z M5 takto korespondovat. Uh, tam už jsme trošku pod. Jo. Já nevím, jestli to dobře vidíte, ono bohužel bych to musel hodně zazumovat, abyste to viděli, ale každopádně, když se tady podíváte, tak ta cena je kousíček uh, pod tím, pod tím nejvyšším a dokonce to ukazuje jako i reverzní, jo, že tady vlastně ta cena, ta cena vlastně stoupá. Jo. Takže čekajte, já vám to možná přiblížím úplně s tím M5. Tak, nechali jsme tam teď toho maličkatého uh, auto autofibona nastavení M5. Je, jo, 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 super, je to vidět. Jo, ten cikcak se teďkom nevšímejte, můžete si to představit, že by se udělal nějaký mini cikcak jako tady od dolů. Jo, tady vlastně po této, tohleto, od toho high k tomuhle low. Jo, takže vlastně ten poslední, ten M5 -kovej, M5 -kovej time frame, nebo ten Fibonacci, by nám tady ukázal právě downtrend, krátkodobý, hodně krátkodobý u toho Australana, tím pádem, tím pádem my vlastně můžeme hodnotit tady tuto tu úroveň jako zápornou a v tabulce by se jednalo o minus, tím, že je to pod 53%, mezi 50 a 61, tak bychom prezvolili minus 33% downtrend, jo, u toho posledního M5 grafu. Tak, jo, tak a teď já chličku zůstanu v té tabulce, abychom zjistili, co se stalo. Stalo se teďkom to, že my se podíváme do toho řádku 6 a mimochodem je to něco, co dělám já i na těch, na těch swingových výhledech každý pondělí, když vlastně vydávám tak když se podíváte, když se podíváte na ten řádek 6, výsledek trendu, tak teď, teď kdo, mě sleduje, tak to bude takový drobný flashback z těch videí, co dělám v pondělí, tak tady vyšel teda z toho krátkodobějšího hlediska výsledek trendu plus 75%. Jo? Je tady nějaká matematika, která počítá s tím, že ten nejvyšší časový rámec má nejvyšší hodnotu, i v tom počtu je to vidět, nebo je to zohledněno. Ten nejnižší, ten m tím, že je tak, tak pro, že se takým, takovým způsobem mění každou chvilku, tak má tu hodnotu nejnižší a musíte počítat s tím, že u téhletý strategie, když se rozhodnete dělat intraday až scalp, tak to bude lítat. Každopádně dost často se to opakuje, jak jste mohli vidět, H1 M30, ten 15 mají k sobě hodně blízko, proto, proto vlastně převážili krát, tuhletu krátkodobou hodně maličkatou korekci. Tak, a pak tady vlastně vyjde teda výsledek trendu a já podle své strategie obchoduju vždycky jenom ty instrumenty, které mají alespoň více než 67% toho výsledku trendu, jo, toho průměru těch čtyř timeframeů, které sleduju. Takže já tady sleduju H1, 30, 15, 5, dohromady mi to dalo průměr, že ta průměrná síla teď aktuální průměrná síla trendu je nějakých 75%, takže nadprůměrně, nadprůměrně má tendenci aktuálně to trendovat spíše nahoru do uptrendu. Tak, uh, to je první důležitá informace. Uh, druhá důležitá informace je, že je to více než 67%, což se mi tady potvrzuje v tom řádku 17, minimálně 67% trend. Ano, to znamená, já to můžu zobchodovat. Uh, můžeme si to klidně vyzkoušet. Uh, můžeme si to klidně vyzkoušet. Vlastně, co je tady nejzajímavější na té tabulce, je asi to, že to pracuje s automatickým počítáním kurzu. Jo? Vy pokud používáte Google Sheets, tabulky, tak mají takovou skvělou funkci. Já nevím, jestli to tady vidíte, ale mají funkci rovná se Google Finance a vy, když si tam zadáte nějaký instrument, třeba u Forexu stačí jenom uvozovky a ten daný pár, třeba SD, tak ten moment se vám vykreslí plus minus jo, fakt jako plus minus aktuální cena toho, toho, daného instrumentu. A v tomto případě samozřejmě musíte brát vohled na to, že pokud budete jet scalp, jako úplný scalp, tak to může být dost, dost matoucí, protože ten kurz se aktualizuje podle mě co pár minut. Jo? Takže pokud potřebujete dělat vteřinový obchody, tak se na tohle to říkám rovnou nedá spoléhat. Jo? Každopádně pro účely toho, pokud byste tady jeli uh, nějaký už desky pipu, tak tam už se s ním pracovat dá. Pokud byste si jeli fakt jako pro nějaké úplně jednotky nebo kousíčky, fakt jako pár vteřinový obchody, tak uh, tohle to úplně není uh, to pravý ořechový pro vás. Tak, Silvia se ptá, zdravím vás, prosím vás, co si myslíte o tom, že někteří profitradeři pracují bez indikátorů a jedou jen podle vlastní zkušenosti vypěstované intuice? Určitě, no, Silvie, jo, to jsou dva přístupy k tradingu. Já si myslím, že spíš Takhle není problém, když fit tradeři obchodují tímto způsobem. Já si myslím, že větší problém je, když neprofit traderi obchodují tímto způsobem. Protože existují vlastně různé přístupy k tradingu. Jeden z nich je právě ten diskreční, což vlastně tady tenhle dejme tomu trošku jako intuitivní. A druhá věc je právě obchodníci, co obchodují s nějakýma striktně vázanýma až automatizovanýma pravidlama, což jsem třeba já, jo. což je přesně to, co teď vy popisujete, uh, tak to je úplně jako druhý extrém mýho přístupu k obchodování. Jo. Uh, takže já to neschazuju, protože sám znám několik traderů, kteří takto obchodují, respektive stejně ale oni koukají většinou na nějakou price action nebo něco takového, to znamená, nemusí tam mít přímo indikátor, vidět, jak se hýbou svíčky a v ten moment nastupují do pozice. Stejně prostě mají nějakým způsobem ten trh navnímaný. Takže určitě, ale vyžaduje to dlouhá léta, dle mého názoru, dlouhá léta, respektive desítky tisíc hodin nasledování ale ne grafů, ale třeba jednoho konkrétního instrumentu a jeho grafu a chování z víceročasových rámců, jako z mnoha timeframů. Jo, a v momentě, kdy vy takto dlouho studujete chování, teď zase se bavíme o psychologii trhu, respektive té oblast psychologie tradingu, tak pokud se koukáte na psychologii trhu nějakého konkrétního instrumentu, tak ten instrument opravdu můžete navnímat, může ho poznat, můžete pochopit, jak kdy reaguje, jak na jaký fundament, jak na kterou price action třeba, čistě fakt bez toho, abyste měli jaký kondikátor. Takže ano, dá se takto obchodovat, určitě i ziskově, určitě i konzistentně, ale je to podle mě jeden z nejtěžších přístupů, vyžadující nejdelší, nejdelší uh, strávený čas právě tradingem. A dle mého názoru, co jsem se bavil takhle hodně s tradery za těch 8 let, tak spousta lidí, kteří měli dobře našlápnuto k tradingu, aby právě byli v tom dobrý, tak právě zhořeli, zhořeli, na tom, že obchodovali takto intuitivně a vlastně neudrželi si, neudrželi si tu svoji strategii a ta, ty pravidla vlastně, co měli. A už byli třeba na úrovni, že už dokázali trošičku ten trh navnímat, už tam měli nějakou, jak jste psala, vypěstovanou intuici, ale uh, bohužel, jako kolikrát to bylo tak psychicky náročný pro mě, že uh, už prostě nezvládali v tomto dál pokračovat. Jo, klidně se k tomu ještě něco doptejte, ono tohle je fakt zajímavý téma, takže určitě se ptejte, souvisí to taky s psychologií tradingu. Milan se ještě ptá, ten objem 0,21 lot si můžu měnit podle sebe? Tak, důležitá další otázka, děkuji za to. A ano, vidíte tady řádek objem, to znamená počet lotů, které se dají na tomto instrumentu otevřít. Já se teď hrozně bojím, že já už jsem chtěl zadat obchod, ale, ale postupně možná dojde k tomu, že se mi tady ta M5 otočí, to radši ještě pak zkontroluji, <laughs> než, než ten obchod zadám. Uh, Každopádně, když si obchodujete a nekomentujete, tak je jasný, že to odsejpá rychleji. Takže jsem uh, vám za to úvodní vysvětlení. Ale občas, občas se tady párkrát budeme výdat. Takže pokud se jdete pravidelně, tak uh, já myslím, že příště to uděláme trošičku rychleji. Tak uh, jo, ten objem, ten objem 0,21 uh, lotu vychází z více faktorů, tím, že, jak jsem říkal, ta tabulka pracuje uh, s money managementem a s risk managementem. Tak já tady mám zadaný nějaký kapitál, jo, mám nějakých 400 ještě zkontroluju, jo, nějakých 490, skoro 500 tisíc, takže to je vlastně nějaký kapital, který vy máte. Potom máte nastavený risk na všechny instrumenty, jo, takže já jsem si nastavil tady u toho intraday, tím, že těch obchodů lítá víc, že během dne, tak 1% to na všechny obchody nebo na všechny instrumenty dohromady, což vychází vždycky na nějaký určitý prostě nějaký risk na instrument, takže já na, vždycky na jeden obchod tady riskuju třeba 0,14%, jo, takže fakt jako maličkou část, maličkou část toho. Samozřejmě, kdybyste byli uh, trošku jako akčnější, což já třeba nejsem, já jsem v tradingu hodně konzervativní, tak si můžete nastavit třeba, že budete riskovat, já nevím, dobře, když dám těch sedm, tím, že máme sedm instrumentů, tak by to bylo jedno procento na obchod, jo? což dělá tak mnoho lidí, mnoho traderů, mm, já to takhle prostě nastaveno nemám, takže já riskuju menší, menší kapitál, uh, takže to je takhle, to je risk na instrument, takže podle toho se tak vypočítává v objem, Objem se taky potom vypočítává podle uh, nějakého daného stoplosu, to znamená, máme tady stoplos v pipech, takže ze všema, já když to rozkliknu, tak možná je to i dět. Jo, že se nám tady označilo stoplos v pipech, kapitál, že jo, risk na všechny instrumenty i na jeden instrument a je tady ten vzoreček, který se používá, když si chcete spočítat, s jakým objemem chcete vstupovat. Já, co se bavím s drama, tak mi většinou říkají, že mají jasně daný objem, se kterým vstupují paušálně, jako na všech instrumentech. Jo. Já to úplně neskazuju, je to jednodušší, ale dle mého názoru ne každý instrument má za první stejnou volatilitu, ne na každý instrument máte stejnou kotaci, některých je jiná cena, u některých prostě máte úplně jiný, jiný hodnoty tyku, pipu, to platí hlavně teda, když přepnuté na indexy, tak u indexu, tak tam, když dáte 0,01 na DAXu, tak to je absolutně něco jiného než 0,01 třeba na Japoncovi, jo, prostě absolutně úplně o něčem jiným, máte tam úplně jednou hodnotu tyku, pipu, takže podle toho se to dopočítává. Jo? Podle, toho, podle toho vlastně vy musíte upravovat ten objem. Jo? A je to vidět dokonce i tady na Forexu. Jo? Vy tady vlastně vidíte, že ten objem je všude jiný u každého instrumentu, který máte 0,21, 0,7, 14, 23, jo? Takže jasný, pohybujeme se pořád kolem podobného čísla, ale vidíme tady extrém 0,13, jakože nejmenší objem máme na Japoncovi, protože má asi největší volatilitu, to bude asi ten problém. A zase nejmenší máme tady pardon, nejmenší na Japoncovi, jsem se a největší teda na uh, novým Zélandu, jak na to koukám. Jo. jo, jo, přesně, a je to kvůli tomu, ano. Nejmenší kvůli volatilitě, že je vysoká, tak tím je nižší objem. A v obráceně tím, když je volatilita nižší, uh, tak, si můžete, uh, tak si můžete dovolit vyšší objem, protože to vychází vlastně potom na podobno. Tak, já se dostanu zase k vám a doufám, že se dostanu i k obchodu, panečku, už, tady dlouho povídáme, tak doufám, <laughs> že, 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 se to, že taky stihneme tam něco kliknout. Děkuji za skvělou odpověď, je to moc zajímavé. Myslíte, že kdyby, kdyby dodrželi pravidla daily max loss a podobně, dokázali by být dlouhodobě výděleční ti, co mají našlapnuto, nebo je zničí to psychické vypětí u toho soustředí na price section. Tak to záleží, jo. To je jako zase mm, těžko hodnotit, protože to je dost individuální člověk od člověka. Tady se dá těžko hodnotit. můžu zase mluvit jako v obecně, jo. A tady jde o to, že pokud někdo kdo dělá diskreční formu obchodování a bude držet, alespoň teda ten risk management, v tom přesně jak píšete daily max loss, že třeba budete riskovat denně, nevím, procento z celého kapitálu, jo, nebo na obchod, když to už může být taky, uh, taky destruktivní, uh, tak uh, Jasný, může to být dlouhodobě výdělečný, ale musíte počítat s tím, že to školný vás taky bude dlouhé měsíce třeba i něco stát. Jo. Pokud tady píšete, že mají dobře našlápnuto, tak otázka, jak moc dobře našlápnuto, pokud mají nějaký, nějakou intuici, tyhle tradery už vypěstovanou, že dokážou z toho grafu něco navnímat, tak si myslím, že pokud budou dobře pracovat, když tady píšete to psychické vypětí, pokud budou dobře pracovat právě s formou aktivního odpočinku, že u toho nebudou sedět prostě 16 hodin denně a, a naučí se, jo, o víkendu samozřejmě se nedá obchodovat, ale i v tom týdnu si prostě naučit udělat si nějaký rozvrh, občas se podívat i na vyšší timeframey, nebýt, nebýt jenom na těch pěti minutách, jedno minutách, kde prostě člověk si může uh, sice ten trh taky nasledovat uh, velmi dobře, ale je tam taky spousta šumu, Jo, na těch časových rámcích a tam se právě může ta kognice, ta pozornost toho člověka dost brutálně vyčerpat, tak asi bych, řekl, asi bych řekl, že se nedá jako říct, jestli je to zničí nebo ne, ale myslím si, že je potřeba, pokud je vám tenhle ten přístup nebo někomu z vašich blízkých nejbližší, tak dobře zůstat u toho, ale minimálně alespoň si dodržovat uh, tu základní uh, hladinu toho, kde budete mít tu ztrátu. Takže alespoň ty stop lossy dodržovat, alespoň si držet uh, nějaký ten risk management a uh, když se tomu budete dlouho věnovat, tak určitě se dá dostat na dobrou úroveň i v tomto stylu. Ale jak říkám, já ho nepreferuju, jo, takže možná jsem dal trošku zkreslený názor. Jo, může tam být nějaký kognitivní zkreslení z mojí strany, to říkám rovnou. Tak, Pojďme na to, pojďme na to, uh, dotazy jsou super, ale, ale musíme tady mít i nějakou akci, tak uh, pojďme se na to mrknout. Tak, co se stalo na té pěti minutě? Mm, v zásadě se nám to tady, koukám, za těch pár minut uh, lehce vyhrabalo, uh, jestli se koukám správně, auto SD pěti minuta, no nevyhrabalo, uh, jo. Máme tady vlastně, máme tady vlastně uh, tendenci k tomu, že to šlape nahoru, což je vlastně dobře pro nás, protože my z těch vyšších časových rámců stejně koukáme na ten uptrend, že jo takže se nám ten trh vrací, takže předpokládám, že jsme teď přišli <laughs> o, pár, o, pár, obchodů asi, dobrý. <laughs> Dobře, tak jo, přesně, Vladimír že už jsme mohli vidět. Ano, naprosto přesně, <laughs> ale ne, to, to, není nic, to, není nic, proti, proti dotazům, dotazy jsou naprosto skvělý, to vůbec takhle neberte. <laughs> Rado se stalo, Silvě. Jo, jo, budou určitě další. A to je právě v tradingu to nejzajímavější, jo, že co se týká tradingu, tak nesmíte nikdy, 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 pokud upadnout do FOMO, neboli Fear of Missing Out, Což je vlastně strach z toho, že jsme přišli o nějakou příležitost. Nepřišli. Tak. Dobrý. Uh, jo, teď se nám tady něco děje. Koukám. Super, máme čtyři hodiny, takže pravděpodobně, pravděpodobně fundament. Uh, OK, tak se na to podíváme. Tak, my tady máme jasně daný, teda, jasně daný vstupy, stop loss, take profit. Můžeme tady vyzkoušet dát aspoň nějakou čekačku. Víte co, tady už prostě nám ten obchod trošičku zdrhnul, každopádně potom vždycky je dobré zadat ten obchod do kontextu toho trhu. Jo. Takže my vlastně jednoduše pak uděláme to, že tady prostě skopíruju vstup, stop loss, take profit. A jo, a můžeme to, tady, můžeme to tady zadat. Já jsem ještě nezmínil dalších x věcí, jako třeba volatilitu, že tady počítám s tím Average Candlem, já si myslím, že to dneska ani vám všechno vysvětlit, ale příště určitě jo, když kdo mě bude sledovat příště, tak určitě, určitě uh, mi připomeňte i volatilitu a uh, průměrnou svíčku Average Candle, mám to tady vlevo dokonce, jaká je volatilita. Takže to mi taky připomeňte možná dneska, když, se, když, to trošku třeba protahneme a bude vás to bavit, tak můžeme navázat i, i, na Average Candle. Tak, super. Dáme si nový pokyn. Dáme si tam nějakou čekačku, jo? Dáme si tam čekačku do kontextu, do kontextu toho trhu aspoň. A tu volatilitu já už jsem za vás jako předpočítal dopředu, abychom měli aspoň orientační objem. Jo, takže vlastně víme, že máme 0,21, máme tady vlastně vypočítaný nějakou hladinu pro vstup. My to samozřejmě ještě budeme modifikovat, jo. A, super. Takže a, ono je hlavně důležitý, nebo respektive takhle, co je zajímavý u toho, u toho C-traderu, co třeba MetaTrader nemá, takže vy tady vlastně můžete krásně pracovat i vlastně s tou stop a, ztrátou vybrat zisky, že se vlastně můžete hezky, hezky jako podle toho orientovat. Tady vlastně si zadáme první co, tak limitní pokyn. Skopírujeme tu cenu, ono se vám tady ukáže, kde to je. Jo, vezmu si stop loss, skopíruju, vrátím se zpátky, zadám si to tady, jo, zase s tím musím to celé označit. Vložím, vidím, kolik to, vidím kolik, to, uh, kolik to, pardon, já jsem tady nezadal v objem, takže proto to vypadá takhle děsivě, jo, takže dám tady 0,21. Jo, a víme, že to je těch 0,13-14% plus minus, jo, nikdy to nebude přesný. Ale vidíte, že ta tabulka s tím hezky koresponduje. Jo, já vám to ještě ukážu jednou. Tak dáme tady i take profit. Máme to jednak u jedné, jo, tady RR. -ko. U swingu většinou my vám take profit třeba dvakrát větší nebo jeden a půlkrát větší. Tady u toho, tady u toho, uh, tady u toho může být klidně, klidně takhle jedna u jedné. Jo, a vidíte, vidíte, přesně, jo, co jsem tady zadal, že 0,13% je tady ztráta, na stop 0,12 je tady potenciální profit, samozřejmě hejbe se to podle toho, že já teďkom tady povídám, kecám a ono už se ten trh hejbe zase jinám, takže to se vám omlouvám. Každopádně zadáváme, jo, máme tady teď mladí 50% Fibonacci, takže se nám to pravděpodobně i zrealizuje. Jo, já ho samozřejmě můžu posunout, dává to tady nejvíc smysl, vidíme, že stop tady máme schovaný, uh, my ho ještě můžeme protáhnout, dát si ho tady pod 0% z toho fibonačeho a potom pivot hlavně, ten je důležitější, že vlastně máme tady pivotní bod. Já nevím, jestli už jsme v obchodu, nebo jestli ještě čekáme, asi už jsme to promeškali. Nevadí, každopádně uh, já si tady kousíček uh, ještě posunu ten v obchod, ať se, ať se chytneme do té pozice. Jo a vlastně máme tady schovaný stop loss, uh, on byl, kdo, kdo jste nebyl rychlej, kdo jste nepozoroval, tak ten stop loss byl uh, tuším někde tady kolem toho pivotu 0%, já jsem ho schoval takhle pod a teoreticky můžete tomu ještě 1, 2, 3 pipy prostě přidat a dá to třeba pod nějakou rezistenci. Jo, myslím, že jsme v obchodu a teďkom vidíme, jako může ta cena prostě nám doplavat až k tomu pivotu, uh, je tady velká pravděpodobnost, že by se měla odrazit ta cena a pokračovat prostě v tom uptrendu každopádně Stát se to nemusí, to jako říkám rovnou, jo? ten, ten uh, systém samozřejmě počítá s tím, že uh, nemá 100% úspěšnost, ale snažíme se tady jít napřed právě nějaké pravděpodobnosti. Tak, take profit. Take profit je tady na úrovni 100%, jo? to znamená, uh, máme tady nějakou rezistenci, která se nám tady vykresila. Vy klidně můžete si pomoct, že si ten prostě kousíček toho půl pipu, nebo kolik to je, si to tady přesunete, aby to šlo trošičku vám e, naproti. Jo, doufám, že to je vidět. Jo, takže teď jsme v obchodu na Australanovi. Já doufám, že tam stihneme nahodit ještě aspoň to euro nebo nějaký akciový index, aby to bylo trošku zajímavější. Jo, takže takhle by mohl vypadat teoreticky ten vzorový obchod. Podle toho, to znamená, máme tady uh, nějaký vstup. Není tady, bohužel, teda úplně uh, krásně vykreslena nějaká další uh, supportní zóna, od kterých by se to odrazilo, jo, Možná, když se podíváme na m 1 tak nám uh, tak nám ty uh, tak nám ten uh, level support resistance indikátor třeba v něco vykreslí. Každopádně jo, teď vidíme, že tady spíš máme nějakou formu breakoutu, což bývá u těch 50%, ale jak říkám, my máme stopu až pod pivotem, takže nám vlastně tady tohleto nevadí. Nejhorší, vlastně, co by bylo, jo, vidíme, měli jsme tady, ano, jak jsem říkal, už se nám vykreslil ten Prop Levels indikátor, takže tady jsme měli opravdu ten support, jo, párkrát se nám to tady odrazilo, teď průraz, uvidíme, pravděpodobně tady je další překážka, tady další překážka, tady další extrémní překážka, a my máme stop až tady, jo. Takže uh, uvidíme, co, co, s tím, co, se s tím stane. Každopádně uh, je třeba, jak říkám, zohlednit ty fundamenty, uh, na ty jsme teďkom nekoukali, takže je možné, že se nám tady prostě udělá jenom čára, nějaký pinbar a poletíme, poletíme nahoru, uvidíme. Tak, Jo, tady máme ten take profit, opět, jo, zase prostě. Teď jsem na M1, úplně na tom nejnižším, jo. Já jsem to upravoval podle M5, -ky. je potřeba si s tím trošičku pohrát a nastavit to nějak rozumně. Já si myslím, že je možné si to trošičku přesunout až takhle vlastně k tomu vršku. Takže uvidíme. Tak. To by byl eurodolar. Koukám, že nám tady něco vyskočilo, nějaký, nějaký postřehy. Tak uh, cena se vrací z R1. Jasný, to se pak mrknu. Necháte obchody vyset přes noc víkend díky na Swingu stoprocentně tady na tom, na tom intraday, uh, když je to na pěti minutě, tak jo, když bych měl úplně ten kraťoučkej na nějaký M1 uh, l, lich, rychlej skalpík, tak, uh, tak ne. No. Ale jinak jo, jinak, jinak když obchodu k večeru, tak uh, jasný, tak tam se tam se běžně stane, že ta pozice, když třeba tam není úplně nějaká speciální velká volatilita, že může být obchod otevřený přes noc, to mi problém nedělá. Tak. Jo a přes víkend taky ano, jo, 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 Tak, teď jsme na euru, teď jsme na euru, tak se na to pojďme ještě mrknout. Tak, jaký máme čas? Tak super, ještě nějaký 10 minutek. Jo, tady to vypadá zajímavě, tak jo, tak se pojďme mrknout ještě rychle na euro, jak vypadá, necháme tady mezi tím, ať se ten Austral něco dělá sám. Tomáš se ptá, jak stáhnu na C Trader Prop Levels, Děkuju. no nestáhnete zatím a zatím jsou uh, jenom v takovýhle, uh, jak se tomu říká, demo verzi, dejme tomu uh, pro nás takhle osobně, protože ještě to není úplně odladěný, <laughs> takže uh, chápu, chápu, že je o to zájem, každopádně kolega, kolega Aleš na tom pracoval uh, dlouhou dobu, a zatím nejsou ještě stoprocentně použitelný, ani tam vlastně není ta domluva, jak by mohly být využitelný. Zatím teda jsou volně k dispozici na MetaTrader, a tady, jak jste si mohli párkrát všimnout, tak při nějakým přepínáním timeframu mi občas vyskočila hláška, že se nemůže proplevels vykreslit, že to hodilo nějakou chybovou hlášku, takže ještě se to bude nějakou dobu optimalizovat a ještě nejsou ani známý podmínky, za jakých podmínek budeme uh, tento indikátor rozdílet, protože um, ono to vyvíjení zabralo daleko větší práci, než, než na tom MetaTraderu. Tak, Mrkneme na to rychle. Maria, uh, Milan píše. <laughs> Obchoduje se vám lépe dopoledne nebo večer a na čem? Díky. Já jsem hrozně rád, Milane, že, že máte super otázky, protože to je jedna lepší jak druhá. Děkuji za to. Uh, sice trošičku pak nestíháme obchody, ale já doufám, že, že mi to odpustíte. Uh, tak, obchoduje se vám lépe dopoledne nebo večera, na čem? Lépe se mi obchoduje dopoledne k večeru, ale je pravda, že tam. Takhle, to je zase téma, to bych pak obchod nikdy neotevřel. Já to řeknu hodně ve zkratce. Jo? Člověk funguje podle nějakého cirkadiálního rytmu. Cirkadiální rytmus nám určuje to, jakou máme vdělost, ostražitost, nebo v obráceně, jakou máme třeba zrovna kreativitu, nebo vlastně nějaký pohled out-of-box, jako myšlení prostě mimo, mimo ten náš jako rámec to znamená ta kreativita. A já mám většinou dopoledne to, že mám více to analytické myšlení, takže dopoledne raději právě dělám analýzu trendů, zadávám ty obchody a podobně. A odpoledne je právě možné třeba pracovat, nebo k večeru pracovat na těch nápadech, myšlenkách, jak tu strategii posouvat dále, jaký ji vyvíjet, jak ji dovytvářet a tak dále. Jo, ale někdy se to samozřejmě, někdy se to samozřejmě kříží. Takže doporučuji objevit svůj cirkadiální rytmus, jestli jste raní ptáče nebo noční sova, tak pokud jste noční sova, což je jedna třetina populace, takže ta menší část, tak tam budete mít ten režim trošičku jiný. Že byste rádi chodili spát třeba ve dvě, ve tři ráno, stávali třeba v deset dopoledne a už to máte trošku posunutý. Tak, Martin se ptá, přišel jsem později, je možné si vaši tabulku stáhnout a hlavně je možné dostat manuál k podrobnějšímu studiu. Skvělý dotaz, výborný, určitě. Pokud máte, pokud takhle, pokud jste live obchodník u Parplu, pokud vlastně obchodujete u Parplu tradingu už aktivně, tak mi určitě napište, já vám tady narychlo hodím e-mail, tak mi napište na e-mail nebo na infomail a já vám můžu poslat tu tabulku jak pro Teda indexy, tak pro Forex zdarma, takže to mi klidně napište. A pokud ještě live neobchodujete, tak v momentě, kdy teda začnete, tak mi určitě můžete dát vědět. No, nám jde primárně o to, prostě, aby aspoň obchodníci, když už to vlastně děláme, tak to pro ně, tak aby obchodovali s náma, aby prostě to nebylo, že budou sledovat naše vzdělávání a pak to obchodovat jinde. Asi mi asi rozumíte. Tak, jinak manuál k tomu podrobnějšímu studiu určitě. Mrkněte se, prosím vás, na YouTube na můj poslední swingový výhled. Jmenuje se to Swingová Timeframe Trading Analýza a vlastně v popisku videa, tak tam je odkaz na můj e-book a i na můj webinář, který jsem k této strategii vytvářel. Jo. Ta strategie, já ji tam ukazuju, ukazuju na MetaTraderu. Tam vidíte, že bude malinko, malinko jiná než ta na c ale jako relativně podobná. Takže kdyby vás to zajímalo, tak mrkněte tam. Já bych vám to teď dohledal, ale, ale uh, myslím, že by mi to nějakou dobu zabralo, tak ať se nezdržujeme. Júl? Tak super. Tak jo, tak na to. Mrkneme na to euro. <laughs> já se k tomu nedostanu <laughs> to máš se tak. chtěl jsem se ještě zeptat jak zadat do Google Sheets aktuální kurz vůbec jsem nepochopil, jak to zadat rozumím, hned vám to ukážu uh, tak jak tady máte řádek aktuální kurz tak vy tady máte takzvaně rovná se Google Finance a do závorky důvozovek dáte AutoSD. SD já vám to pošlu do chatu například pokud chcete AutoSD, SD tak ta funkce vypadá takto, jo Super. Kdybyste chtěl, kdybyste chtěl, euro, pak tam bude euro dolar a tak dále. A pozor ale, u indexu je to úplně jinak. To mi trvalo, abych se přiznal, a nejsem na to moc hrdý, asi rok a půl, než jsem objevil a dokázal přijít na to, jak tohle to vůbec funguje u indexu. Ta funkce je tam úplně, úplně odlišná. Když by vás zajímalo, já nevím, co obchodujete, třeba SMPčko, Jo, tak je potřeba si vyhledat na stránkách právě Google, Google Finance, jaký jsou jednotlivý názvy právě toho tykru a který je mu nejbližší cenou, kterou máme i u nás, jo? protože můžete mít rozdílnou cenu u více poskytovatelů, u více burs právě pro SMP. Tak u nás to SMP je kolem hodnoty 4047 plus minus a odpovídá tomu tady ten, jak jsem poslal do chatu, index sp index prostě taková šílenost a ještě price k tomu, jo. takže to je úplně něco jiného. Já jsem se samozřejmě naivně snažil dávat tady tu první funkci, rovná se Google Finance a do závorek místo auto SD třeba dát S&P, což prostě absolutně jako <laughs> mi nic nesebralo. Takže tady jsem vám to poslal do chatu a doufám, že vám to pomůže. Případně, když budete mít ode mě tu tabulku, jestli, jestli, u mě, tak jestli vlastně obchodujete u Parplu, tak ji můžete ode mě takhle dostat a už to tam máte předvyplněný. Teď zbývá ještě ropa tyhle ty věci. Tak, už tu ten dotaz možná zazněl. Jaká je vaše equity křivka s touto metodou, pokud to tady není příliš osobní dotaz? Osobní dotaz to určitě není. S touto intraday metodou tak vlastně ani výsledek pořádně k tomu nemám, protože já jsem tuto metodu obchodoval primárně v swingově. Na swingu, jak jsem říkal, mám konzervativní přístup k tradingu, tak tam vlastně je ta křivka někde kolem 40-50 ročně. Rozhodně to není, že bych tyhle částky, jako některý kolegové, třeba táhal měsíčně. A takže spíše cílím na nějakou tu dlouhodobost, konzistenci, což jako samozřejmě pořád oproti, oproti jako investování je furt ještě hezký. Uh, nicméně, nicméně, jo, jako u toho swingu uh, zase, jo, je to takový, že já si k tomu sednu v pondělí ráno, nebo dopoledne, vyhodnotím si trh, zadám si čekající pokyny a příští pondělí si k tomu sednu znovu. Takže jako ten poměr té práce, který nad tím strávím, že jo, nějaký ty dvě hodinky třeba ráno, každý pondělí, tak je trošku jiná, než kdybych právě tady jel intraday. Ano, mohl bych z toho třeba potenciálně vytahat uh, takovýhle procenta třeba za nevím, za měsíc, plácnu, ať to nepřeháním, ale je zase pravda, nemám to zkoušený na tom intraday tolik. Někteří z vás už obchodují právě intraday tímhletím stylem, a to je právě super věc, že vlastně vy potom čas posíláte do mailu, že vám celkem vlastně vychází ty obchody, ale já upozorňuju, že na tom intraday ten trend už nemusí být tolik kvalitní. Takže na to je potřeba fakt být opatrný. Jak dlouho tu metodu využíváte? Takhle, já tu svoji metodu která vlastně z tohle vychází, tak já jsem se dá říct, ji vyvinul úplně v mých začátcích už, už tradingu, takže před těmi osmi lety jsem už nějakou takovouhle myšlenku, že pojedu podle trendu už měl, tehdy jsem používal ještě klouzáky a podobně, nakonec jsem, nakonec jsem vlastně si vytvořil, tuším, ježišmarja, před dvouma, třema, Rokama právě tabulku, která vypadá takhle, já jsem předtím měl ještě nějakou úplně jednoduchou, která mi právě hlavně počítala s tím, s tím objemem. Jo, pro mě byl ten největší problém, hele, já potřebuju prostě mít specifický objem na každý instrument jinak. Jo, to byl ten můj problém číslo jedna, proto vznikla nějaká provodní verze této tabulky a pak se na to napasovaly trendy, volatilita, všechno. Jo, takže, takže vlastně... Tuhle tu tabulku v takovýhle podobě mám zhruba dva půl roku, myslím, jestli, si nekecám, na dva roky a předtím jsem měl kratoučkou jinou, kde, kde to pracovalo primárně s objemem. Takže tak. Ježíš, Maria, nám se hodinka naplnila, no tak já vám tam hodím aspoň na závěr na závěr nějaký poslední obchod, ať, ať můžete aspoň typovat, jak to dopadne do příště. Klidně mi, klidně mi pak pošlete mail, můžu vám dát uh, info. Uh, Austrálie nám nějak běží, ten se pořád drží, uh, když se mrknu zpátky na té na hladině, jak nám tam prorazil. Takže tady máme, jo, tady, tady se nám zasekl, takže tady uvidíme, jak se to bude hejbat. Uh, každopádně pojďme ještě mrknout rychle na to euro a pak se pomalinku rozloučíme a, a můžete mi pak dát vědět, co a jak. Jo, takže to uděláme rychle. Jsme tady euro, dolar na té H1. Já zase otevřu autofibo nastavení. Posuneme si to tak a proklikáme si time frame, jo? Takže H1 víme, že jsme úplně na vrchu, takže tam máme absolutní uptrend. Já teď s dovolením to udělám zároveň, jo? Ať, ať, si, ať si to se nezdržujeme. 30. Taky absolutní uptrend. Vidíte, že je to tady v tom rozmezí. 15 minuta. Taky jo? absolutní uptrend a pěti minuta taky, takže tam je to, tam to všechno vlastně nasvědčuje tomu, uh, že je to uh, uptrend, úplný uptrend, takže když se podívám do tabulky, tak mám to tady už vyplněný, dneska to euro opravdu trenduje fakt nahoru, jo, takže já tady můžu udělat to, že se teda přepnu na M5, kde zadávám třeba ty příkazy, můžu si počkat na vykreslení právě i těch pro levels, jo, kde teda se mi nevykreslili moc hezky, tady koukám, a já buď to můžu udělat to, že jsou dvě možnosti. Jo. Na, tom swingu, na tom swingu by to dopadlo tak, že bych tady dal příkaz na breakout, což je tady asi úplně nejrozumější. Jo, vzít, si, vzít si to, kde je průraz nějaký silnější rezistence, což tady je. Jo, teoreticky tady byl nějaký fake out, jo, jak můžete vidět, že tady jsme měli silnější rezistenci před chviličkou, narážel nám to tady, pak se nám tady udělal falešný průraz, bum, jo, a zase se, ale furt tady držíme. Pořád je tady tlak těch nakupujících, to tlačit směrem vzhůru, Ať to, máme, ať to máme zajímavý, já vám tu pozici teď otevřu, nastavím tam nějaký základní, teda základní aspoň stop lossy take profity. Máme tady objem 0,17, takže zadáme tady za market 0,17 dáme buy a uvidíme, co to, co to udělá do příště. Jo? Tak, zadáme si tady teda stop, Jo, ono by šlo klidně, kdybych tady udělal, kdybych tady udělal tady těch 13%, jak mám nastaveno, nemusím to tam vypisovat. A to je právě výhoda toho c traderu, jo, že vlastně já jsem dělal to, že jsem vždycky si skopíroval celý to číslo té hladiny a vy vidíte, že to jako je plus, minus, plus, minus podobný. Jo? takže můžu si tady nastavit prostě ten risk třeba na těch 0,13%. Vidíte, on to skáče postupně a tím, je vlastně ta cena de, uh, třeba proti mně dolů. Uh, jo, takže vlastně se ta, s tím dá takhle pohrát a pokud chci mít uh, take profit uh, na stejné úrovni, tak si prostě takhle to můžu doklikat jo, a pak si to ještě upravit přímo v platformě. Jo? Tak, a ještě to upravíme do kontextu, ať to máte úplně kompletní, upravit to do kontextu trhu, takže když se mrknu ještě na M1, počkáme si, když se nám tam vykreslí purple levels, tam to trvá trošku další dobu. Tak uvidíme, jak to vypadá. Jo, co je nejdůležitější za mě pravidlo, tak uh, já tím, že nedělám úplně typický scalp, ale spíše je přesně, je to takový ten intraday na tom C-Traderu, tak uh, co je tam důležitý, tak je, uh, aby vždycky stop loss mohl dýchat. Jo? To je určitě důležitý pravidlo, stop loss musí být schovaný, ale musí mít taky prostor dýchat. Takže pokud se tady podívám, mám tady nějakou pivotní rezistenci, to je ta červená čára pivotního bodu, a plus mám tady jednu proplevel level z druhého Fibonacciho a tady si schováme stop, tady si stop, loss, tak to dává určitě větší smysl, než kdybych ho nechal někde tady, jo, nad prostě. Jo, takže to je jenom čistá, čistá, logika. No a take profit, take profit máme teď na té aktuální ceně. Pardon, Maria, jsem se tady překlikl, to, to není take profit, ale vstup. Tak a take profit máme tady nahoře. Jo, takže opět, buď to si ho můžeme přetáhnout do kontextu trhu, tady k týletý, uh, k týletý rezistenci, jo, anebo prostě se podíváme na vyšší časový rámce a podíváme se, jestli se nám tam něco u nich vykresluje uh, už trošku dřív, abychom nemuseli jít až takto nahoru. Jo. Je možné, že nám tam prostě v historii, já nevím, zkusím dát třeba třicítku, že nám tam ta cena uh, něco dělala. Jo. Takže tady spíš to bude, jak říkám, ten breakout. Tady je nejlepší asi možnost udělat ten breakout. Jo, každopádně máme tady nějaký, máme tady nějaký vstupy za market. Tak. Jo, takže k R3 je nejsmysluplnější a určitě tady uh, udělat i breakout průraz taky dává smysl na pozici long buy stop. Super, Martin se ptá, kdy budete příště, ať můžeme, ať můžeme uh, se mrknout i na ty výsledky. Klidně mi napište tady na e-mail, já vám to ukážu. Uh, zatím Australan, uh, zatím Australan, uh, čekajte, já jsem mám to přepl. Australan zatím nám jde trošku proti, kontra, jak říkám, má tady, toho pivotního, má tady ten pivotní bod, jo, takže tady uvidíme, jestli se od něj odrazí. A euro jsme teď otevřeli, takže tam vůbec tam uvidíme, jo, co se s ním bude dít. Tak, a super. Takže mi určitě napište, pokud já se zajímá. Já si myslím, že příště budu za dva týdny, nejsem si úplně stoprocentně jist, ale myslím si, že, že jo, jo, pravděpodobně 13. dubna se uvidíme znovu, pokud se nic horšího nestane, takže mi držte palce. A doufám, že se teď dostaneme i víc k tomu obchodování, že bych vám tam aspoň střelil nějaký obchod z kraje, ale já jsem moc rád, že bylo takhle spousta dotazů. Doufám, že vám to přišlo trošičku aspoň netradiční, zase jo, prostě využívám trošku jinou strategii než moji kolegové. A já určitě děkuji moc za spoustu skvělých dotazů, kdyby vás zajímalo cokoliv k psychologii tradingu, tak mi určitě napište, máte tady na mě kontakty, Instagram, Pepa Trader. a já se budu těšit zase příště, Naschledanou a přeji krásný, úspěšný trading. Díky moc.